9 nebo to. Prostě ne. Mohl by se na nás podívat. Wow. Prostě. Wow. Hele, ty má hlavu na horsku. Skoro. Úplně nahoře. Nom. Štros. Je stejně hrozný, že má ty dlouhé nohy, jenom proto je pak měl taky tak dlouhý krk. Kdyby měl kratší nohy, měl kratší krk. Ale to by se fakt rychle nedrhal, takže by nepřežil. Že jo. To gazela. Není kráva, to je antilofa. To je jelen.